Nechci dělat proroka, ale já jsem vždycky optimista. Takovouhle věc jsem si nikdy neuměl představit. Jednu chvíli to byl naprosto téměř kolaps toho, co známe v letectví. Když jsem s českým pasem přiletěl z Milána, tak to nikoho nezajímalo. Ta opatření byla úplně špatně nastavená. Generální ředitel Eurocontrolu mi říkal, hele, já mluvím se všema CEO, přes léto budou lítat za prostě pár euro a najednou nebylo nic. Den před cestou nebo dva dny poté, co tam jste, najednou platí úplně jiná pravidla. Na co naráží ta letecká doprava? Že to je naprosto chaotickým způsobem řešený karantény. Ano, budeme uznávat vakcíny z té či oné země, ale nebudeme uznávat vakcínu z tamté. Jo. To, že nebyla nějaká koordinace první týdny, měsíce, do značné míry není ani k dnešnímu dni. I tato krize odezní. Budou lidi říkat, a potřebujeme vlastně ta letadla vůbec, potřebujeme tu leteckou dopravu. 3 kilometry dráhy vás spojí s celým světem. Kudy vede cesta z letecké krize, která zasáhla svět v roce 2020? Jaký byl skutečný dopad koronaviru na oblast letectví v České republice a na Slovensku? A jak se z celé situace ponaučit a být připraveni na příště? Na tyto a podobné otázky budou dnes odpovídat v prvním leteckém podcastu v roce 2021 generální ředitel řízení letového provozu Jan Klas. Díky, že jste tady. Dobrý den, díky. A obchodní ředitel letiště Bratislava Radek Zábranský. Díky, že jste dorazil. A diváci už teď asi vidí, že my nesedíme v našem klasickém studiu, ale jsme trošku někde jinde. Vy jste dnes náš hostitel. Řekněte nám, kde teďko sedíme. Tak řízení letového provozu potřebuje dělat výcvik. Ten výcvik má samozřejmě několik fází. Toto je pracoviště, které se používá pro výcvik řídících, kteří pracují na věži, což je taky to nejznámější pracoviště, které je takový trošku symbolem naší profese. Myslím si, že to je samozřejmě i to nejhezčí pracoviště, protože ono skutečně simuluje nejenom tu část, kterou známe i z těch ostatních, to znamená radary a jejich zobrazení a zobrazení samozřejmě pojezdových ploch a tak dále, ale simuluje i tu část vlastně toho výhledu, kterou řídící má. Takže vidíme v této chvíli vlastně letiště Václava Havla v reálu téměř. Krásný. Když to tady vidíte, pane Zábranský, nechtěl byste být třeba někdy řídícím letového provozu? Tak kdysi dávno, když jsem začínal nebo vstupoval do letecké dopravy, tak samozřejmě i tato myšlenka tady byla. Ale obávám se, že čím jsem starší, tím víc si uvědomuji, co zatím je a asi bych dneska už do toho nešel. Nešel byste do toho. Rozumím. A začneme asi trošku tu debatu možná ještě odlehčeně. Když já vidím odletové tabule v tuhle chvíli, ať už v Praze nebo v Bratislavě, tak je vidět, že jsme asi rok od doby, kdy začala krize a vypadá to, že ta situace je stále vážná. Za ten poslední rok dostali jste se vy vůbec do letadla? Tak já jsem se dostal, nikoliv jako pilot, protože už mám delší dobu propadlou licenci, ale jako cestující ano, takže vlastně před koncem roku jsem se krátce podíval do Dubaje. Musím říct, že to bylo velice zajímavé i z toho pohledu, jak Spojené arabské emiráty asi by mohly jít za vzor mnoha státům evropským, jak zvládají tu krizi, protože všechno funguje, všechna pravidla jsou nastavená dlouhodobě. Musím říct, že skutečně i lidé, kteří tam přilétají ve velké množství, tak ta pravidla respektují, protože ta pravidla mají logiku a zároveň umožňují to, že ta celá ekonomika funguje. Takže i z tohoto pohledu to bylo velice poučné, no. Takže jsem se samozřejmě svéz Emirates naposledy. A jak jste to měl vy, pane Zábranský? Já jsem to měl trošku opačně, já jsem měl štěstí, že vlastně v lednu a v únoru loňského roku ještě ta korona sice už se hlásila, ale pořád ten svět byl, řekněme, normální. Takže já jsem v podstatě se dostal do pro mě zajímavých destinací. Byl jsem v Indii, byl jsem v Izraeli, byl jsem v Kuwaitu, takže to bylo dobrý, pak už to bylo horší, takže potom přes, nebo od toho března, vlastně tam už bylo jenom pár cest, například do Irska jsem se dostal, což byla vlastně moje poslední cesta. A i když jste byl v tom Irsku, jak byste tak ohodnotil ty aerolinky, jak se s tím vypořádali? Přeci jen pro ty aerolinky to byly určitý změny. Jako v zásadě z toho, co já jsem mohl pozorovat, protože letěl jsem teda trošku zvláštní cestou z Bratislavy do Irska přes Miláno, tak víceméně to fungovalo tak, jak to bylo nastavené v rámci WHO
a v rámci jaty, to znamená na palubě roušky, mohla se sundat pouze při nějakém servisu, takže z tohohle pohledu to fungovalo v podstatě bez problému. Je to nepříjemný samozřejmě, čím delší let v těch rouškách, tak není to nic moc, takže to je taková záležitost trošku, která i možná spoustu lidí omezuje a brzdí, aby se rozhodli někam cestovat, ale jinak myslím si, že to fungovalo v zásadě bez problému. Já jsem si včera dohledal jednu zajímavou informaci a to je ze 14.1.2020, kdy WHO na svém Twitteru uvedla, že nejsou důkazy o přenosu viru z člověka na člověka. Nicméně o 2 týdny později následně všechny evropské dopravní společnosti letecké přerušily spojení do Číny. A mě zajímá, kdy vy osobně jste pocítili, že je v něčem problém, že se něco děje. Zase začnu u vás, ať to střídáme. No, jo. Tak já vám neřeknu přesně datum, ale samozřejmě to, co pro mě bylo jasná indikace, že ta situace bude nesmírným způsobem vážná v letectví, tak bylo moment, kdy začaly ty karanténní opatření. Bohužel navíc způsobem, který v rámci Evropy byl zcela nekoordinovaný, že se v podstatě zavíraly jednotlivé země, no tak to byla samozřejmě jasná konečná pro to letectví. To, že tomu předcházela už nějaká poměrně obrovská hysterie, panika, mediální a tak dále, tak se taky dalo čekat, že ta politická reakce bude v podstatě brutální, což byla. Já samozřejmě to nechci kritizovat, protože to prodělali většina evropských států, takže není v tom jenom jako Česká republika. Samozřejmě v tom začátku se to dá i trochu pochopit, protože nikdo nevěděl přesně, jak se ta situace bude vyvíjet. Takže bylo zcela jasné, že letectví bude v obrovské krizi. Já musím říct, že nechci dělat proroka, ale já jsem vždycky optimista. A na tom jaře, kdy jsem byl ještě navíc teda v pozici toho prezidenta vlastně té Evropské asociace leteckých nebo poskytovatelů letových provozních služeb, tak jsem patřil k těm pesimistům, protože nakonec se teda ukázalo, že to byla pravda. Byla řada lidí, kteří měli opravdu, a řada významných lidí, kteří jsou zodpovědní za plánování v Evropě, generální ředitel Eurocontrolu a další, kteří měli představu, že se to do léta vrátí téměř k normálu, nebo třeba na 80% a podobně, a pak to tak bude držet, což bylo naprosto nereálné. To bylo naprosto nereálné. Já vždycky vycházím z toho, kdo je ten konečný článek, který to určuje, a to je cestující. A když se podíváme na ty jednotlivé segmenty, tak business klientela zcela mimo, dovolenkáři z velké části mimo, protože se báli, že jo, navíc ještě to jsou lidi, kteří jsou hodně ovlivněni tím, co se odehrálo v médiích. Samozřejmě zbyde část lidí, kteří letají a jsou ochotní létat i s určitým rizikem, ale to je strašně malé procento. Když tady hovoříte o těch předpovědích, tak já jsem slyšel jednu takovou hezkou větu, že i ti největší pesimisté ve finále byli velký optimisté s tím předpověděmi. Ale my vás tady dneska máme, pane Zábranský, i z toho pohledu, že reprezentujete, dejme tomu, nějakou slovenskou stranu letectví. Bylo to tam stejné z toho pohledu, že ta situace nastala ve stejnou dobu, bylo to dřív, později? No, já když teda se vrátím ještě k té původní otázce vaší, nebo té první otázce, tak já jsem v podstatě zaznamenal, že budou problémy někdy na konci února. Tam se začala lámat prostě obsazenost letadel. No a potom na Slovensku došlo k tomu, že vlastně 12. března prakticky z hodiny na hodinu Slovensko se uzavřelo a přišel absolutní zákaz civilních letů navíc, jo, což byla, myslím, že první země, která k tomu přistoupila takto dramatickým a radikálním způsobem, což samozřejmě nám způsobilo obrovské problémy, protože vlastně, říkám, to bylo z hodiny na hodinu. A já jsem toho 12. vlastně odjížděl do Prahy a 13. už jsem se nemohl ani vrátit do Bratislavy. A vlastně ten kompletní lockdown byl až do půlky června. Takže já jsem si právě našel, že první let komerční pro cestující byl vypraven 15. června ano. Do Sofie s Wizz Airem, což jsou opravdu 3 měsíce bez možnosti vlastně fungovat. No, fungovaly u nás prakticky jenom repatriační lety.
fungovaly kargolety samozřejmě a myslím, že od května to bylo, že mohli začít lítat v rámci General Aviation za určitých podmínek tento segment. Ale z hlediska klasické letecké dopravy cestujících, skutečně to bylo od toho 13. do té půlky toho června. Tím, že to celé začalo v Číně, tak tam je relativně dost specifické a obtížné dostávat se k informacím. Vy jste čerpali z nějakých zákulisních zdrojů, nebo jste čerpali jako většina ostatních z médií? Tak zákulisní zdroje bych to nenazýval. Musím říct, že to byla jedna z mých velkých iniciativ a já jsem se právě snažil v rámci Evropy, jo, v rámci Evropy, Eurocontrol, Evropská komise, dostat lidi k ty nejlepší vlastně mozky, které máme z hlediska plánování, propojit to s IATO, propojit to s ACI, což je asociace letiš vlastně, a zkusit dát dohromady nějaký realističtější scénář, jo, který by samozřejmě bral v úvahu i nějaký data od VHO a dalších prostě institucí, které se zabývají tou zdravotní stránkou. To se strašně dlouho nedařilo. Jo? To se opravdu nedařilo. Místo toho padaly scénáře toho typu, který jsem mluvil. Generální ředitel Eurocontrolu mi říkal, hele, já mluvím se všema CEO leteckých společností. Oni plánují naopak silnou marketingovou kampaň a přes léto budou lítat za prostě pár euro a tak dále. Fakt jednu chvíli to bylo naprosto, bych řekl, téměř kolaps toho, co známe v letectví, protože letectví je velice sofistikovaný obor. To naše plánování v minulosti, to skutečně, jsou k tomu určitý výhrady, ale je velmi sofistikovaný proces, jak umíme plánovat létání, ať už IATA, my a další instituce, a najednou nebylo nic. Jo? Takže pak se to trochu zlepšilo, zlepšilo se to až přes léto, protože všichni pochopili tu hloubku toho problému. Dneska už je nastavený režim, že si myslím, že ta data jsou poměrně solidně zpracována a nenazýval bych to zákulisní, ale dostáváme tam data, které jsou prostě braný od leteckých dopravců, jak jsem říkal, z těch institucí, které se zabývají zdravím a další, kteří vlastně vytváří ty modely, tak jak je v minulosti známe. Jasně, já jsem částečně narážel na to, že dostat informace, ověřené informace z Číny je těžké. Tak jestli jako v tomhle nebyl problém, jestli těm informacím, co třeba chodili od kolegů, nevím, jestli jste třeba nebyli vy ve spojení s nějakými autoritami z Číny, z letecké dopravy, nebylo tam nic takového? My ne a já se obávám, že ono na začátku tam spíš byl i problém v tom, že reakce, aspoň teda, co já jsem mohl sledovat třeba u nás na Slovensku, byla spíš řízena vlastně hygieniky, to znamená těmi institucemi, které jsou odpovědné za všeobecně zdraví teda obyvatelstva. A ty podle mého názoru reagovali víceméně na základě svých nějakých informací, ale rozhodně si nemyslím, že by tam někdo nějakým způsobem čerpal data třeba z Číny. Tam si myslím, že všechny ty akce, které byly přijímány a všechny ty kroky, které se potom dávaly jaksi a stávaly se závaznými, tak tam ty reakce byly prostě na základě informací, které nevím ani někdy odkud přicházely, ale prostě nebylo to úplně adekvátní podle mého názoru. No. Ale jestli teda se bavíme o té Číně, tak to je velice zajímavé. Toto je vývoj provozu v Číně. Jo. Po tom obrovském propadu, kdy to samozřejmě teda spadlo téměř k nule, je to nejrychlejší recovery vůbec na světě. Jo. To znamená, oni jsou dneska a po poměrně dlouhou dobu už, jo, když se podíváte, tak jako pro tady je samozřejmě nějaký leden 2020, tady je dnešní stav, takže oni už více jak půl roku v podstatě jsou na nějakých minus 4% třeba normálního provozu. Jo? Tak to je taky zajímavý fenomén, jakým způsobem to řeší země, která samozřejmě má trošku jiný politický systém a tak dále. V tom začátku je asi hodně věcí, které nezdílela s nikým, že jo, z hlediska toho zdravotního. Teď jsme, myslím, četli tento týden, že se tam poprvé dostávají nějaký experti, kteří mají možnost vůbec se zabývat tou zdravotní stránkou, jak ten problém vznikal. A když se podíváme, jak prostě se to vyvíjí z hlediska toho letectví, no tak oni jsou v uvozovkách za vodou v tuto chvíli. Jestli můžu jenom k tomu,
tato data jsou samozřejmě známá obrovskou výhodou čínského trhu. Na druhou stranu je, a to je potřeba říct, domácí cestovní ruch. To znamená ta miliarda lidí, která cestuje jenom po Číně, ta prostě to letectví tam drží na té, řekněme, přijatelné nebo normální úrovni prakticky. Ale to se zase vracím k tomu, že to, co je pro Čínu ten jakoby vnitřní trh, tak by měl být pro Evropu ten evropský, minimálně ten schengenský. A tady jsme viděli, musím to říct, obrovský selhání. Tady to, že nebylo nějaká koordinace první týdny, měsíce, dá se pochopit, ale ona do značné míry není ani k dnešnímu dni. V podstatě dál ty státy to střílí, ty opatření, jak koho napadne. Dost často je v tom i ten politický motiv. Já ochráním ty své občany lepší a tak dále. Evropská komise, kromě teď vakcinace, udělala minimum i v té koordinační roli. To znamená, tady si myslím, že ta situace mohla být o něco lepší po stránce ekonomický, nejenom letectví, ale další, kdyby skutečně ty opatření se mnohem více koordinovaly v rámci toho evropského. Protože to je pro nás ten vnitřní trh. Prostě my bychom se měli jako Evropa, my se nemůžeme srovnat jako Česko nebo Slovensko, to prostě nejde. My de facto nemáme vnitrostátní dopravu ani v jedné z těch zemí. A ještě si teda můžu jedinou věc, právě ta opatření, ta chaotická opatření, tak jak byla zmíněna. Vemte si, že měli jste státy, které byly zelený, oranžový, červený a teď jste mezi nimi nějakým způsobem měl nebo neměl, mohl nebo nemohl cestovat. Ale ten můj příklad, když jsem letěl do toho Irska, v tehdy Česká republika pro Iry byla červená. Ale já, když jsem s českým pasem přiletěl z Milána, tak to nikoho nezajímalo. Jo, a tímhle způsobem vlastně spousta provozu nebo spousta lidí cestovala i tímto způsobem, což ukazuje právě na to, že ta opatření byla úplně špatně nastavená a úplně zbytečně byla takto nastavená, protože cestovat v podstatě se tímhle způsobem dalo docela jednoduše. Vy teďko, když to řeknu, jste mi předběhli scénář, ale já jsem za to rád. Protože jste nakousli velice závažné téma a to je z mýho pohledu nefunkčnost těch opatření. Protože ve chvíli, kdy se stane, že se vyhlásí zákazy letu do Británie nebo z Británie v nějaký zemi, tak co udělají aerolinky? Aerolinky jednoduše přebukou lidi na ty dopravce, kteří je tam dovezou. Takže to prostě nemá jako žádný význam. Jak tohle to by se jako, dá se to vůbec nějak řešit? Dokáže se vůbec někdo jako sejít, když to řeknu, u nějakého kulatého stolu v rámci Evropy, aby dokázali o tomhle jednat? No měli by, jako já nevím, já nechápu, že prostě tohle to nenastalo, protože to je přesně to, co zmiňoval pan ředitel, že vlastně ta opatření byla tak fragmentovaná a každý si dělal vlastně, co chce a nakonec z toho vznikl hybrid, který je nefunkční a který ničemu nepomáhá. A to nemluvím o tom, že vlastně opět teda letecká doprava, jakožto takový nejvýznamnější nebo nejviditelnější segment dopravy, řešila tyhle problémy, ale přitom pozemní doprava fungovala mnohdy úplně jinak. Jo, což je teda další problém, se kterým se setkáváme velice často. Já když to řeknu, možná se zeptám, jestli na té evropské úrovni, jestli by nestálo za to vytvořit aspoň nějaký ten absolutní mantinel v podobě toho, kdo třeba může přilétat do toho Schengenu a kdo ne, protože potom ta největší díra se stane ve chvíli, kdy se zavře celá Evropa a jediná možnost, jak se dostat do Evropy, je Řecko, takže všichni prostě letí do Řecka, aby se dostali do Evropy. A v tu chvíli to nikdo nedokáže zkontrolovat. Ty letiště nezažil jsem úplně, cestoval jsem několikrát. A přístup každého letiště v každé zemi byl úplně jiný. Nikde vás nekontrolují vůbec, nikde chtějí napsat nějaký papírek, nikde naskenovat QR kód, ale člověk nevidí, že by to mělo nějaký význam. Ale za to nemůžou ta letiště. Jo. Ta letiště pouze jsou povinna aplikovat ta rozhodnutí těch svých státních orgánů. Jo. Takže já teda upřímně řečeno, ano, souhlasím s tím, že by nějaké mantinely být měly, ale asi to není úplně otázka teda minimálně na mě a nevím, jestli teda na pana ředitele. Jako oba bychom asi byli rádi, kdyby taková pravidla existovala. Ale jako máte pravdu, to prostě, jestli to má se někam posunout, tak pro nás musí být, ale to je vlastně princip Schengenu, že jo? To je vnitřní trh, který má nějakým způsobem být chráněn jako celek, aby vlastně v rámci něj mohl být ten volný pohyb zboží osob a tak dále. To jsou všechno věci, které pro který jsou vytvořeny mechanismy, akorát nebyly důsledně aplikovány v rámci nějakého krizového stavu. Což se dá
omluvit a pochopit pro první týdny a měsíce. Pro mě, za mě už se to těžko dá pochopit pro to období podzimní a dál, jako jo. Protože samozřejmě tím vznikají obrovské škody. Tu zdravotní stránku to rozhodně nevylepší, to jsem na tom naprosto přesvědčený. My všichni víme, že ta vlastní letecká doprava je naprosto bezpečná. Jo, tak jako my tu můžeme sedět teď bez masky, protože tady je dokonalá ventilace, protože tu pracují lidi, to samé je na palubě. Ten vlastní proces té přepravy je naprosto bezpečný, ale samozřejmě na co naráží ta letecká doprava, že ta je naprosto chaotickým způsobem řešený karantény v rámci Evropy. Jo, to, a přitom ta opatření se dají udělat. No. Není to jednoduchý, protože spolu musí mluvit, já nevím, kolik vždycky premiérů a ministrů dopravy a tak dále, ale určitě se v tom dalo udělat víc. Já možná se zeptám ještě trochu jinak, protože vy máte zkušenost na tom mezinárodním poli. Kdyby se sešly letecké autority, teď se nebavím o politických, kdyby se dokázaly sejít letecké autority z různých zemí, dokázaly by se na tom shodnout, na něčem podobném? Musím přiznat, že to bylo taky složitý. Musím přiznat, že to bylo velmi složitý. My jsme se scházeli jakoby ředitele všech těch ŘLP a ten začátek byl obtížný, protože byly různé i přístupy, byly různé, řekněme, přístupy i k tomu, jak my bychom měli reagovat na tu politickou úroveň, případně jakým způsobem koordinovat s JATO, která zastupuje letecký dopravce a letiště. Takže není to jednoduchý, protože Evropa sama o sobě je prostě demokratická, což já samozřejmě respektuji a obaju jsem demokrat duší i tělem, ale v rámci takovéhle krizové situace je to samozřejmě obtíž svým způsobem. Jo? Musí se lidi domluvit, musí, ve většině těch případů to je založené na konsenzu. A to rozhodně není vhodný mechanismus pro krizi tohoto rozsahu. Já se ptám i z toho důvodu, protože se vrátím k Řecku, protože je to asi den nebo dva, kdy vyšla zpráva o tom, že Řecko by chtělo pouštět cestující nebo dejme tomu turisty jenom s vakcinačním pasem. Pravděpodobně se to jako teďko nějak jako řeší, je to tam myšlenka, což může být dost komplikované, když se podíváme i na tu vakcínu, že ano, je to nějaká cesta asi z té krize. Ale může to být zase taková ta bariéra toho, že to nebude tím pádem jako pro každého. Pokud si jedna země řekne jenom s vakcínou, tak ty ostatní na to asi logicky budou reagovat obdobným nějakým opatřením. Já nevím, já si myslím, že tohle to by asi nemusel být až tak zásadní problém. Vemte si, že je relativně do státu ještě dneska, kam musíte povinně jet vakcinován, žlutá zimnice. A existuje, co já si pamatuju, protože jsem se s tím taky setkal osobně, existuje mezinárodní očkovací průkaz, takže já trošičku této debatě v podstatě nerozumím. Můžeme se bavit o tom, jestli takováto to potvrzení o vakcinaci by mělo být na papíře v nějakém průkazu, nebo jestli už může mít jinou formu. V čem já vidím problém, je spíš to, zda teda budou jednotlivé druhy vakcín, ať už vymyšlené ve Spojených státech, v Evropě, v Rusku, v Číně, v Indii, zda budou vzájemně akceptovány. A v tom já vidím obrovské riziko, aby nedošlo k tomu, že prostě ano, budeme uznávat vakcíny z té či oné země, ale nebudeme uznávat vakcínu z tamté, jo, což by samozřejmě způsobilo další obrovský chaos, podle mého názoru. To máte pravdu, protože něco podobného se stalo, jestli vím, i z testy, i konkrétně z PCR testy, kde, když uvedu na příkladu, když člověk chtěl letět na Maledivy, myslím, tak musel mít jeden PCR test tady před odletem. Před odletem z Malediv musel mít opět test PCR, že se musel udělat na místě. Nicméně ten test, co si udělal na místě, pak nebyl akceptován tady v České republice, takže to, aby mohl normálně fungovat, tak musel sem opět na PCR test. To znamenalo, k jedné letence si přikoupit 3 PCR testy, to už není úplně jako levné. Dá se na tomhle nějak jako pracovat? No, to je jako v letectví, aby jsme se dostali z té krize, tak nepochybně to po nějakou dobu ještě bude kombinace jak vakcíny a nějaký způsobem její prezentace nebo prokázání, tak samozřejmě ještě testů. A tohle je přesně ta cesta, kde se musí sjednotit ty pravidla, prostě zjednodušit, jo, to je jednoznačný. A samozřejmě nenabourávat to ještě pak dalšíma opatřeníma, jestliže dneska některé státy přes všechno testování
pak ještě vrací lidi do karantény, jako, tak to je prostě konečná pro cestování. Jo. To je naprosto konečná. Nikdo vám nepoletí nikam s tím, že bude někde 10 dní nebo 10 dní nebo po 5 dnech po testu ho propustí a tak dále. To je prostě konečná. A hlavně ta opatření potom jsou navíc přijímána vlastně ze dne na den. Jo. No, jako to je další věc. Můžete si naplánovat cestu za 14 dní, že poletíte někam a den před cestou, v lepším případě, anebo dva dny poté, co tam jste, najednou platí úplně jiná pravidla třeba pro návrat. Jo. Takže jako tohle to způsobuje obrovský problém hlavně pro letecké společnosti samozřejmě, protože ten proces těch rezervací, který byl nějaký dlouhodobější, řekněme 2-3 měsíce dopředu, tak se smrsknul třeba na týden. A to strašně způsobem nabouralo veškerý plánování, veškerou ekonomiku, vlastně fungování toho biznesu jako takového s dopadem na nás, s dopadem na řízení letového provozu určitě. Takže vlastně jedno takovéto rozhodnutí potom se vlastně přenese do všech segmentů industrie jako takové. Já tady se vrátím k jedné ještě věci, kterou jsem zažil já osobně v květnu tady nad pražským letištěm, protože my jsme teď na Ruzyni, kousek vlastně od letiště. Já jsem byl s jedním z vašich řídících, Honzou Florianem, se proletět a viděl jsem vlastně opuštěné letiště, to jako jak z apokalypsy. A Honza mi tam říkal, teď ho cituji, když to bylo v Číně v plném rozmachu, tak jsme se na to mohli připravit. Asi jsme si teda řekli, je to pro nás daleko. Moje otázka je jednoduchá. Bylo možné se na to ještě nějak jinak připravit? Bylo vůbec jako možné reagovat jinak? Jako já za sebe musím říct, můj názor je v tomhle, já už jsem ho řekl, teď ho můžu zopakovat. Na tu jarní situaci těžko a asi bych nikoho moc nekritizoval, že to byla do jisté míry improvizace a že možná ty opatření byly jednu chvíli přestřelený a tak dále, to je jedno. Na tu jarní situaci ne, na podzimní zcela jednoznačně ano. Tam si myslím, že prostě to léto se nevyužilo způsobem, který se mělo. A teď jako nechci říkat, že jenom specificky v České republice, myslím, že i v Evropa jako měla udělat mnohem, mnohem, mnohem víc. Celá Evropa. Já asi s tímhle tím musím nesouhlasit. Jo. Jako ten začátek samozřejmě byla tam panika, nikdo přesně nevěděl, o co jde, jakým způsobem se to může vyvíjet. Dobře, bylo to prostě trošku chaotický, ale asi akceptovatelný. Ale fakt je, že po tom zlepšení v létě, když už teda jsme si říkali dobře, tak se trošku nadechneme a možná to bude lepší, tak vlastně ten podzim a ta zima je ještě horší z hlediska provozu, než bylo celý jaro. Že jo. Vy v Bratislavě, jak jste v tuhle chvíli na tom? Jaká je u vás situace? No, u nás ta situace samozřejmě je velice špatná, to si nebudeme nalhávat. V podstatě díky kombinaci covidu a ještě Brexitu a ještě opatření, které jsou v Británii, v Irsku a v Rusku a na Ukrajině, což jsou rozhodující trhy pro nás, tak v podstatě my dneska se bavíme o jednotkách linek za týden. Jo. Tam jako ta situace je opravdu, opravdu velice špatná. Na druhou stranu musíme brát v úvahu, že byť jsme největší letiště na Slovensku, tak z hlediska hierarchie letišť, my jsme malý regionální letiště, což samozřejmě sebou přináší i ty specifické problémy, které máme. Předevčírem včera jste oznámili, že se bude vracet linka do Dubaje. Tak vidíte už nějaké postupné zlepšování? Vidíte něco, že se uvolňuje a že to trošku roste? No, ukazuje to jednoznačně na to, co jsme viděli v létě a co vidíme i teď vlastně v tom zimním období, že v okamžiku, kdy je stát nebo jsou státy, kam se dá smysluplně letět, ty lidi vědí, za jakých podmínek, co je čeká po odletu, co je čeká po příletu, tak ten hlad po tom cestování evidentně je. Takže ano, Fly Dubai původně počítala s tím, že budou létat až od letního letového řádu, ale prostě na základě si myslím i toho, že jednak cestovní kanceláře, jednak i klientela evidentně začala létat do Dubaje, protože prostě se tam dá letět, je tam relativně hezky a tak dále, tak usoudili, že návrat toho provozu uspíší a já jsem za to jenom rád a říkám, pro mě je to signál toho, že právě kdyby byly jednoduchá pravidla, která by platila, tak ten návrat, neříkám do úplného stavu roku 2019 třeba, ale prostě nějaké zlepšování by evidentně nastalo mnohem dřív, než jsme svědky dneska. A výhled na léto je optimistický aspoň?
Nebo je to taková situace, kde se vůbec jako nedá předvídat? Já už se do tohohle asi nechci pouštět, protože já jsem byl teda na jaře pesimista taky a bohužel jsem zjistil, že jsem byl malý pesimista ještě, protože ten výsledek byl ještě horší, než jsem očekával. A zejména zkušenost teď z období nástupu zimního letového řádu, kdy jsme teda měli nějaké předpoklady a během 3 neděl se to celé sesypalo, tak já si netroufám říct, co lze nebo nelze očekávat. Samozřejmě asi jako všichni doufáme, že nějaké zlepšení nastane, ale v tuhle chvíli já netroufnu si odhadnout, jakým způsobem nebo v jakých číslech by se to mohlo odehrát. Jak to bylo u vás? Protože, když to řeknu, obě dvě složky, jak letiště, tak řízení letového provozu, bylo tak trochu ve stínu aerolinek, protože se mluvilo většinou jenom o aerolinkách. Ale když to řeknu, není možné provozovat aerolinku, pokud nemáte letiště, a není možné letět s letadlem, pokud není řízení letového provozu. Takže to je takový zlatý trojúhelník, když to řeknu. A jak to bylo u vás? No, bylo to strašně těžké. No, já když se vrátím k tomu, co říká pan ředitel, tak já jsem byl na jaře dostatečný pesimista a teď už jsem trochu optimista. Takže já jsem opravdu se docela trefil do toho, jak jsem to očekával, ale to nechci si hrát na proroka. Ale tak doufám, že teď aspoň mi to vyjde taky a že to bude trošku lepší, než se předpokládá. V podstatě v Evropě se teď předpokládá provoz na úrovni zhruba 50%, 51% je dneska ten výhled. Já si myslím, že to bude o maličko lepší. Bude ještě extrémně těžký 2-3 měsíce tohoto roku. Pak si myslím, že nastane postupný zlepšení a od toho července by tam měl být takový jako skokový trošku. Nedostaneme se na čísla, které jsme znali před krizí. To určitě ne, to by bylo nereálné očekávání. Nedostaneme se na ně asi ještě další 2-3 roky, ale já věřím, že to zotavení bude trošku zase rychlejší, než jsou ty dnešní předpovědi. Ale abych se vrátil k té vaší otázce, tak samozřejmě to byl extrémně těžký rok. Jako jo, my jsme v podstatě spadli do krizového managementu a teď se z něj snažíme trošku dostat a dívat se i na nějaké rozvojové věci, to se pak můžeme k tomu dostat, ale ten rok byl čistě krizový management a bylo to především samozřejmě finanční krizové řízení, protože když máte rozpočtováno 4,3 miliardy a vypadnou vám z toho 2,7 miliardy, tak je to opravdu velký zásah do toho hospodaření toho podniku. No, takže jsme museli dělat všechny ty nepopulární věci, snižovali jsme o 100 lidí počet našeho personálu, museli jsme na začátku rychle zatáhnout za tu záchrannou brzdu, ořezat všechny věci, které jsme mohli udělat rozhodnutím managementu, a pak jsme kolektivně vyjednávali až do konce roku, aby jsme dojednali ještě další úspory. Tak to byl bohužel program loňského roku z hlediska toho finančního řízení. Z hlediska toho vlastního řízení, tak tam jsou taky velké výzvy, protože na jednu stranu se dá říct, že to je jako jednoduchý řídit mý letadel, ale on to tak jednoduchý není. My se potýkáme třeba s věcmi, že musíme udržet personál na nějaký provozní úrovni a najednou nemáme ani ten provoz, který by nám to umožňoval, takže musíme nějakým jiným způsobem kombinovat ty sektory. Kombinujeme to s dodatečným výcvikem udržovacím. Samozřejmě nám to zdržuje i některé rozvojové programy, protože na určitých vlastně částech těch sektorů nelze ten výcvik dělat, protože ten provoz je tam tak nízký, že se dá dělat třeba jenom omezeně. Takže těch výzev bylo jako hodně. No. Dá se říct, že díky tomu, že se omezil provoz, díky tomu menšímu vytížení, předpokládám, že řídící taky byli plánovaní, že měli méně směn nebo měli kratší směny. Bylo třeba o to víc vytížený tento prostor, který vlastně sloužil jako trénink, jako takový to udržovací? Všechny simulátory v podstatě se dá říct, ano. Jo. Takže člověk by řekl, bude to zavřený, nikdo tady nebude, ale pravý opak byl. Přesně tak. Teď tady probíhá třeba výcvik na nový systém, který budeme na věži dávat do provozu na konci měsíce. ASMCGS, což je vlastně Advanced Service Management System, který je další krok, řekněme, v tom pokroku v technologii. Má to řadu bezpečnostních prvků. Takže souvisí s těmi věci některé rozvojové programy. Možná se zase dá říct jednoduše řečeno, že se nám zjednodušilo, že v tom nízkém provozu můžeme zavádět některé systémy. Zase není to tak úplně jednoduchý, protože některé ty naše programy byly například centralizace z regionálních letišť do Prahy. A tam, říkám, se to trošku komplikovalo tím, že ten výcvik se obtížně realizoval. Ale abych to shrnul, teď jsem se trošku zamotal.
Ten letošní rok už chceme věnovat i rozvojovým programům, protože samozřejmě je obrovsky důležité a je to zdůrazňované na všech úrovních. My se prostě musíme pořád připravovat na ten návrat toho provozu a my chceme být v Evropě zase na špici. No. Vy jste mi nahrál, já u vás zůstanu a to je investice. Museli jste něco pozastavit, protože já vím, že se mělo řešit projekt nové řídící věže, nějaké systémy, co se týče upgradeu nebo nákupu. Muselo se něco zpozdit? Muselo se něco zastavit? My jsme si samozřejmě udělali okamžitě inventuru, snažili jsme se, nebo respektive byli jsme schopni dosáhnout toho, že jsme nemuseli zastavovat ty klíčové projekty, které souvisí s poskytováním letových provozních služeb, naší vlastně nejdůležitější činností. Některé projekty se samozřejmě připozastavily, některé se odložily, některé se i přehodnotily. Zrovna ta věž, tam to není úplně souvislo s covidem, protože tam od začátku říkáme, že to závisí spíše na tom, jakým způsobem bude postupovat letiště Praha při zavádění paralelní dráhy. To je pro nás v podstatě vynucená investice, takže tam to tempo je dáno spíš tím, jak bude letiště postupovat s tou paralelní dráhou. Ale u těch ostatních věcí my jsme akorát museli samozřejmě najít jiné financování, my jsme ještě od bank dostali velice výhodné financování i některých systémů, které už byly částečně zavedeny, což nám přineslo nějakou dodatečnou hotovost. Dostali jsme to za velmi výhodných podmínek, ještě jsme v tu chvíli byli asi velice atraktivní klient pro banky, což se v rámci letectví zhoršuje ze dne na den pro všechny. Ale nám se to ještě povedlo, takže i to nám umožnilo, že ty klíčové investice jsme nemuseli pozastavit. Naopak snažíme se s nimi rychle pohnout, dokud právě ten provoz je nižší. Ten letošní rok pro nás bude velice, velice z tohoto pohledu důležitý. Máme tam fakt několik klíčových projektů, včetně i některých ve vzduchu. Zavádíme Free Route Airspace teďko v únoru. A samozřejmě během příštího zimního období chceme zavést ten náš hlavní systém Top Sky. Já se dostanu teď k vám do Bratislavy. Jestli se nepletu, tak vy jste měli naplánovanou opravu nějaké dráhy, nebo křížení možná dokonce dráhy. Ano. A to jste, předpokládám, museli asi odložit. My jsme to víceméně odložili, ano. Odložilo se to z toho důvodu, že my jsme měli tuto investici plánovanou na konec dubna, vlastně po velikonočních svátcích v roce 2020. Nicméně tehdy právě masivně lítali, že jo, kargolety, zejména teda s těma zdravotníma potřebama a tak dále, ty repatriační lety. Takže víceméně rozhodnutím akcionáře bylo, že tu dráhu zavírat, respektive, že to letiště nebudeme zavírat, protože tím, že máme dráhy přesně do kříže, tak vlastně oprava kříže znamená uzavření letiště. Ta investice je přesunutá na letošní rok, zhruba ve stejném období. Je to plánováno na 14 dní, takže tam ta uzávěra letiště přijde a uvidíme, co to přinese. A bylo ještě něco v Bratislavě, co muselo počkat kvůli covidu? Tak obecně my jsme samozřejmě v trošičku jiné ekonomické situaci než řízení letového provozu nebo než normální velká letiště v tomto směru. Takže i pro nás vlastně to řízení, finanční řízení v tom roce 2020 bylo de facto krizové řízení. My jsme, pro nás největší položkou samozřejmě jsou zaměstnanci. My jsme nepřistoupili k propouštění jako takovému, víceméně tam jsme snížili počet zaměstnanců, že vlastně byly ukončené nějaké smlouvy na dobu určitou, anebo se neuzavřely prostě nové smlouvy se zaměstnanci s nové nástupy. Ale my jsme vycházeli z toho, že samozřejmě každý jednotlivý zaměstnanec letiště musí kromě spousty školení a další věcí procházet, že jo, i prověrkami. To znamená, my kdybychom pustili ty lidi a pak náhodou přišel nárůst dopravy, tak získat ty lidi zpátky, aby prošli prověrkami a tak dále, to je časově dost náročné. Takže jsme se snažili udržet ten kmen zaměstnanců tak, jak jsme ho měli víceméně. A tudíž veškeré investice, které byly plánovány, tak v podstatě byly pozastaveny a uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet v letošním roce. Já bych jenom doplnil, že my jsme teda nepropouštěli v těch klíčových profesích taky. Řídící letového provozu a technici byly vlastně dvě profese, které byly pro nás v uvozovkách chráněné a snažili jsme se v tom zbytku najít nějaké úspory.
Tak ono je to jenom logické, když tak jenom pro diváky můžete připomenout, jak dlouho trvá vyškolit kvalitního řídícího letového provozu, protože vy jste taky řídil provoz. No. Tak jenom, aby lidi věděli, že to není přesně o tom někoho propustit a za 2 měsíce nabrat, co se týče takové profese. Není, no. Je to 3 roky a více, no. Dá se to tak jednodušeně řečeno říci, no. Vy jako podnik, ať už řízení letového provozu nebo letiště, dokážete vytvořit nějakou pobídku pro aerolinku, aby začala v tuhle dobu létat, nebo aby to měla jednodušší pro spuštění nebo pro návrat toho provozu, který byl? Protože ta situace není jednoduchá, každý počítá korunu. Já se obávám, že tohle by bylo možná na debatu, ne na dalších, já nevím, 20 minut, ale možná na 2 hodiny. Máme přesně 16 minut. Výborně. Takhle. Tak jsou vaše. Ne, já se tohle toho asi nechci pouštět, protože v tom krátkém časovém, je to strašně složitý, my jsme už něčemu takovému přistoupili vlastně v okamžiku, kdy nastala teda krize v tom březnu, tak jsme už s dopravci jednali nějaké záležitosti, už jsme jim v nějaký záležitosti jsme vyšli vstříc, to znamená něco už tam bylo. Na druhou stranu prostě ta ekonomika nepustí, takže tam jsou limity, kam můžeme jít a kam jít nemůžeme. A tím je to daný. To znamená, my pokud, tak musíme hledat nějaké zdroje, které budou mimo letiště, to znamená ať už nějaké turistické centrály nebo něco podobného, ale my jako letiště samozřejmě v dnešní situaci s tím minimem provozu v podstatě generujeme finance maximálně na to, aby jsme mohli fungovat, aby jsme zajistili bezpečnost leteckého provozu, to znamená, aby jsme splňovali všechny věci, které máme, ale na pobídky nebo finanční podporu, nebo ať už to nazveme jakkoliv, tam prostě ten prostor je absolutně minimální. Nechci říct ani, že už téměř neexistuje. Váš podnik byl součástí programu, který vytvořil Eurocontrol v rámci plateb, které se daly odložit, jestli dobře vím, za minulý rok. Fungovalo to? Využili to dopravci? No, tak to samozřejmě byl program, který v podstatě využili tím, že se skoordinoval na úrovni Eurocontrolu. Můžete tak využili... jenom popsat, co ten program byl? Ten program byl koncipován tak, že vlastně na 4 měsíce došlo k odložení plateb pro aerolinie v té největší krizi. Rozložilo se to do... Jedna ta platba proběhla ještě v loňském roce na konci listopad. Další probíhají v podstatě v letošním roce. A Eurocontrol pak vlastně chtěl kompenzovat tím, že si veme sám půjčku přes ten mechanismus, jak vybírá poplatky CRCO. Tuhle část my jsme už nevyužili, protože ty nabídky těch českých bank byly vlastně lepší než ty úroky, které nabízel Eurocontrol. Ale ta první část byla svým způsobem obligatorní tím, že se schválila pro všechny členské státy Eurocontrolu, takže to odložení jsme vlastně akceptovali a bylo realizované u nás. No. Ty pobídky, já se k tomu, to by taky bylo na hodinu, jo, protože samozřejmě my jsme obor, který je regulovaný ekonomicky velmi složitě, výkonnostní plány se dělají na 5 let a my vlastně pobídky klasické ani nesmíme dávat, to je vlastně zamezený tou legislativou. To, co my vlastně se snažíme dělat, je tím, že se snažíme přizpůsobit nějakým způsobem těmi racionalizačními kroky tu situaci nákladově tomu, co vlastně ty dopravci potřebují, tak na ně nepřenášíme tolik dluhu do budoucna, jako možná některé ostatní ŽLP. Bohužel ten systém je nastaven tak nešťastně a s tím já hodně bojuji na evropské úrovni, že dost často jsme pak oběti vlastního úspěchu. Jo. My maximum, co můžeme pro dopravce, je umožnit jim ideální trajektorie za pokud možno rozumnou cenu. A my jsme v minulosti tohle vždycky drželi. A my jsme tady měli třeba 15% provozu, který by normálně přes Českou republiku naletěl. No a teď se stalo to, že v rámci krize nám to ještě zhoršilo tu situaci, protože najednou kapacitu měli i ty chroničtí držovatelé v Evropě, tak všichni najednou prostě dopravci dneska samozřejmě lítají po optimálních trajektoriích, je pro ně důležitý ušetřit palivo a nemusí se zabývat někde, jestli někde chybí kapacita a nám to ubralo skoro dalších 15% provozu. Takže ten systém není úplně šťastný, do budoucna si myslím, že se musí změnit, ale v tuto chvíli v rámci té krize těžko zase měnit pravidla za pochodu. Uvidíme, bude to velká diskuze v Evropě. Já se vrátím ještě do té největší krize, protože jediné, co zůstalo ve vzduchu, tak byly kargo letadla.
Dokázal vám Cargo tento... a Katar. Tento... Jednu chvíli byli na nebi. Byl to nějaký segment, který vás udržel aspoň v nějaké chvíli, když to řeknu, nad vodou, nebo řekněme nastavený nějakou tou linkou, že něco se dělo, něco pořád létalo. Tak klidně začněte, protože Cargo v Bratislavě bylo dost výrazné. To Cargo v roce 2020 pro nás, myslím, nějaký 50% nárůst ve výkonech. Samozřejmě velká část toho nárůstu byla tím ad hoc cargem, což nebyly samozřejmě jenom ty lety se zdravotnickými potřebami, ale byly to i další lety, protože samozřejmě objevily se de facto nové záležitosti, kdy firmy potřebovaly převážet zboží, které se normálně třeba vozilo po zemi a tak dále. Nicméně, jakkoliv to samozřejmě je přínosné a každý let je přínosný, tak rozhodně to výpadek teda v osobní dopravě nenahradilo a ani nahradit nemohlo. Jo. My jsme teda v rámci letiště využili i toho, že tam máme určitý prostor, takže třeba u nás i relativně hodně jsou odparkovaná letadla. Myslím, že jich tam máme v současné době kolem 40. Takže samozřejmě hledáme jakékoliv možnosti, ale říkám, ten pravidelný provoz civilní osobní přepravy, ten se nahradit nedá, i když to Cargo vykázalo nárůst. Já jsem viděl, že v jednu chvíli dokonce u vás na letišti byly několikrát zaparkovaný dva Ruslany, které ty vezly, myslím, nějaké přesně testy. To byly buď testy, a nebyl to logisticky nějaký problém třeba pro bratislavské letiště? Ne, tam my jsme využili právě toho, že část té dráhy 0422 je v současné době transformována na parkoviště, takže v té druhé části ty Ruslany se běžně odbavovaly, tam jako to se dá bez problémů udělat. Já jsem viděl, že tam pomáhala i armáda. Ano, protože tam to bylo dané tím, že vlastně armáda byla zodpovědná za distribuci těch zdravotnických potřeb a tak dále. Když se podívám na vás, na řízení letového provozu, bylo pro vás, když to řeknu, cargo doprava byla pro vás něčím přínosným? Já si zase pomůžu grafem. Jo. Ono to vypadá, protože to Cargo jakoby osiřelo na tom nebi. Jo. Ale tvrdá čísla je, že oproti roku 2019 je tam rozdíl nula. To znamená, Cargo udrželo, všechny ostatní segmenty šly dolů, jo? Pak busy minus 13, pak už je to 25, chartery 65, normální pravidelná doprava a 76 low cost. Jo? Takže oni, Cargo, to vypadá jako, že nějak narostlo, ono vlastně udrželo tu nulu, což je super samozřejmě, a tím, že najednou nebylo to ostatní, tak to tak vypadá opticky, že jakoby rostlo. To, co je důležité ještě říct, že Cargo udrželo plno linek, protože plno aerolinek i s menším počtem cestujících udrželo linku, protože tam měli mnohem větší podíl Carga. Jo. Já jsem sám viděl, já jsem skoro dokonce se v létě ještě proletěl přes Frankfurt a bylo neskutečné, co všechno nacpali do letadla, který letělo, myslím, že to bylo tady do Japonska, normální linka, a opravdu to Cargo činilo obrovský podíl tam. Jo. Takže to je taky potřeba vzít v úvahu, že to Cargo drží trošku i tu osobní dopravu. Je to tak, já jsem slyšel i o tom, že plně naložený Dreamliner, jenom Cargem, což ale není úplně letadlo velký na Cargo, osmičková verze, dokáže vydělat tolik peněz, že tam na palubě nemusí být cestující a může lítat samou sobě. Tohle byl zrovna Dreamliner, takže já jsem koukal na to, jak ho plněji. Neumím to odhadnout, kolik to jako hodí, ale neskutečný, co tam na palubě. Viděli jsme, že spousta leteckých společností prostě hledala řešení, jak rychle přestavět pasažerské letadlo na to, aby mohli vozit Cargo, že jo, na sedačky se to dávalo a takovýhle věci, takže každý pochopil, že to Cargo nějakým způsobem je po něm poptávka, a snažili se udělat, co bylo v silách, aby využili i ta letadla, která normálně pro Cargo vůbec nebyla zamýšlena. A ještě důležitý dodat, že to je dodnes, že to není věc, která byla někdy v dubnu nebo v květnu, ale tohle to se děje dodnes. Jasně, i tady v Praze, předpokládám, i v Bratislavě. Já skočím, protože nás tlačí trošku čas, ale ještě trošku to vezmu obecně. Vy osobně zažili jste nějakou podobnou situaci, která by byla tomuhle covidu a koronaviru podobná v letectví? No absolutně ne. Pro nás v letectví, jestli byla nějaká výzva, tak to bylo, jak si poradit s tím neustálým nárůstem. To jsme řešili celý život, celou kariéru. V roce 2008
nám připadalo jako velká tragédie, když se to zouplo nějakých 8%, myslím, na tratích nebo něco takového. No a najednou 60. Tak jako to absolutně se dá srovnat s něčím. A nějaká sopka? Jednak tyhle ty přírodní záležitosti jsou krátkodobý, že jo, tak ta islandská sopka byla, jak dlouho, týden to trvalo. To bylo pár dní, to bylo rychle dolů, rychle nahoru. Takže, no, bylo to rychle na nulu, ale pak... No, ale po 30 letech v industrii prostě takovouhle věc jsem si nikdy neuměl představit a doufám, že už ji nezažiju, protože je to něco hroznýho. Pro to industrii i pro lidi, kteří v tom děláme a kteří to máme rádi, tak prostě je to strašně smutný. Vy mi teďko zase nahráváte a my se vrhneme na otázky, které mám od diváků, protože přišlo spoustu otázek. Já se omlouvám všem divákům, protože mám tady jenom 3, nemáme bohužel navíc čas, ale myslím si, že jsou to velice důležité otázky. A ji položím rovnou vám. A Petra Millerová se ptá, budou v letectví potřeba lidé, kteří vystudovali vysokou školu zaměřenou na letový provoz, případně kdy? Vidíte v tom potenciál a řekl byste, že do toho mají lidi jít? Já věřím tomu, že ano, tak já nevím, jak paní nebo sečna Millerová, jestli teda začíná studovat nebo studuje, nebo kdy bude studia končit, ale já věřím tomu, že i tato krize odezní, možná, že to nebude trvat rok, dva, možná to bude trvat 3, 4, ale určitě prostě ty lidi v branži se střídají, že jo, postupně my, co už jsme tam téměř dinosaury, tak budeme odcházet a potřebujeme někým nahradit. Takže já si myslím, že určitě je to krásný obor, je to krásná práce ve své podstatě, takže bych ji rozhodně nezrazoval od toho, aby uvažovala o jiném oboru. Vidíte to tak stejně? Já to vidím velice podobně, no. Akorát bych k tomu možná přidal to, že letectví samozřejmě tuto chvíli řeší tu naprosto bezprostřední krizi, která je, vy jste použil slovo, který je naprosto charakterizující, nikdo jsme si to neuměli představit, jo. Každý manažer musí si představit různý situace, být na ně připravený, tohle si neuměl nikdo představit, to je asi klíčové slovo. Ale samozřejmě ta další věc je, že se nám to dostane do kombinace s dalším velkým tlakem na letectví, a to je, aby letectví bylo šetrnější k životnímu prostředí, ať už z hlediska toho, jak se prezentuje, nebo z hlediska toho věcného, obě ty části jsou asi stejně důležitý v dnešním světě a bude muset zvládnout i tuhle výzvu, jo? Protože jinak samozřejmě to bude obtížný. Ten tlak je velice silný v těch skandinávských zemích. Už dneska je to opravdu tlak, který jako reálně nějakým způsobem vytváří nějakou atmosféru, ať už politickou, nebo i faktickou, že ty lidé opravdu méně cestují letadly. Takže to bude velká výzva, ona přijde přesně do toho období, kdy budou lidi říkat a potřebujeme vlastně ta letadla vůbec, potřebujeme tu leteckou dopravu. Takže, ale to je zároveň, bych řekl, dobrá výzva pro tuhle generaci, která prostě musí přijít a musí jako pomoct všem nám v tom letectví obhájit to, že to letectví je fajn, určitě zdaleko tolik nezatěžuje životní prostředí, řada jiných doprav, kde jsou jako méně možná viditelné z toho PR, ale letectví má tu smůlu, že je obrovsky viditelné, jako to známe i z toho, z té bezpečnosti, když prostě spadne letadlo, tak se to dozví v novinách i nejposlednější člověk někde v Africe, když denně zemře na silnici 1000 lidí, tak to nikdo moc neřeší, no, tak to samý je trošku s tím životním prostředím, no. Já vím, že jsme na tom časově špatně, ale já si to nemůžu odpustit, protože ACI mám pocit, že je původcem té myšlenky, nicméně oni říkají 3 kilometry dráhy vás spojí s celým světem, 3 kilometry dálnice nebo železnice, to je k ničemu. Jo. A o tom to letectví je, jakkoliv dneska železniční doprava má strašnou podporu prakticky všude na světě a zejména v Evropě, tak ano, vysokorychlostní tratě jsou fajn, ale nikdy neumožní tu flexibilitu propojení těch jednotlivých míst, protože prostě ty dráty a ty koleje nepůjde natáhnout úplně mezi vším. A proto si myslím, že právě i v rámci letecké dopravy bychom měli podstatně zlepšit ten náš PR v tomhle tom, aby si lidi uvědomili, co umožňuje ta letecká doprava a jakou konektivitu hlavně umožňuje. No a samozřejmě s tím souvisí i ekonomický růst, i vlastně další věci, to, aby se ten svět rozvíjel nějakým pozitivním způsobem. Skočím, mám tady ještě 2 otázky. Jedna je na vás, ptá se Beško, je to otázka ze Slovenska, ji přečtu česky. Jak to bude vypadat s poptávkou po řídících letového provozu v horizontu 2-3 let?
váš odhad? V horizontu 2-3 let my nebudeme dělat nějaký příliš aktivní recruitment, nábor, protože prostě teď se to přibrzdilo, ty naše požadavky nebo respektive potřeby jsou v zásadě saturované tím, co máme. Máme dost lidí ve výcviku, takže určitě tady trošku dojde minimálně k tomu přehodnocení těch původních plánů, kde my jsme každý rok chtěli prostě určitý počet řídících vycvičit, ale přesně to je ten horizont, za který, když se dostaneme, tak si myslím, že tam půjdeme normálně zpátky k tomu režimu, který jsme měli před krizí. Takže ty 2-3 roky určitě nižší, možná, že i téměř nulový, ale pak se vracíme nepochybně k tomu, co bylo předtím. Poslední otázka míří do Bratislavy, také ze Slovenska. Je něco, v čem si letiště v době krize pomáhají, anebo je to stále jen konkurence? Tak obecně my se snažíme komunikovat se všemi partnerskými letišti ve smyslu, prostě odkud kam máme nějakou linku, tak vždycky s tím letištěm nějakým způsobem koordinujeme aktivity. Ta konkurence, to je velice specifická věc u letišť, jako zase to by bylo na dlouhou debatu. Viděl jsem i nějaké dotazy, které byly k této záležitosti vůči našemu letišti. Ale myslím si, že každý v tuto chvíli máme starosti sám se sebou, to znamená nějakou podporu. Já úplně se přiznám, nerozumím tomu, co se ten tazatel přesně jako ptá. Dokážu si jako představit, jestli třeba jste koordinovali svoje kroky třeba s košickým letištěm, jestli jste komunikovali s pražským letištěm? Takhle asi ne, v tomto směru ne. Dobrá, ukončím divácké otázky. Já vám možná pošlu nějaký, že byste třeba zodpověděli textem. Rádi. A poslední otázka na vás, na oba, je stejná. Změnila tato krize nějaký váš osobní přístup k letectví nebo v letectví? Změnilo vás to trošku? Jak to chápat, jak to vnímat? Tak v podstatě, když půjdeme po těch věcech, které nejsou až tak podstatné, tak určitě stejná zkušenost. Jo? Já jsem jako chairman na jaře vedl 3 zasedání těch všech ředitelů online. A ve finále musím říct, že to první bylo trošku složitější, ale to druhý a třetí bylo mnohem efektivnější, než když jsme se sešli v Bruselu. Jo? Protože opravdu jsme byli za 2 hodiny hotoví, což normálně byl celodenní meeting a musel tam někdy přijet člověk i předtím, potom a tak dále. Takže a fakt to fungovalo velice dobře, protože třeba někdo něco řekl a v tom chatu ty lidi, místo aby každý vstal a řekl, jo, já souhlasím a k tomu přidal dalších 10 vět, tak tam jenom napsal, souhlasím, I agree, nebo něco prostě, nebo I support, tak ve finále tohle běželo dobře. No, ale to je v podstatě detail, že, z pohledu toho, jak ta krize je hluboká, tak samozřejmě byla to aplikace krizového managementu v rozsahu, který jsme nikdo nikdy nezažili a z tohoto pohledu je to asi ta největší zkušenost. No. Neříkám, že jenom příjemná, mnoha věcech i nepříjemná, člověk musel dělat věci, kde věděl, že prostě nesmí ustoupit ani o centimetr a zároveň věděl, že zatím jsou konkrétní lidský příběhy lidí, kteří prostě na to nějakým způsobem doplatí. No. To není nic hezkýho, ale je to nezbytnost. Prostě ten podnik musí tímhle projít, aby do budoucna byl zase zdravý. Měl jste něco podobného? Tak my jsme víceméně samozřejmě hledali možnosti, jak minimalizovat v podstatě ten ekonomický dopad na nás, takže jsme implementovali prostě věci a procesy, o kterých bychom asi nikdy neuvažovali, což ne vždy je příjemné, ne vždy se úplně s tím člověk i sám ztotožňuje, protože prostě to jde trošku proti tomu, co byl zvyklý, ale jako každá takováhle záležitost určitě člověku něco přinese. Možná, že v tom krátkodobém horizontu to není tak vidět a uvědomí si to až později. Já myslím, že se shodneme na tom, že rok 2020 byl rokem určité improvizace a umění improvizovat. A úplně na závěr, máte naplánovaný nějaký let teď v dohledné době? Chystáte se někam? Tak plány by byly, ale uvidíme. Letenky koupené nemáte. Ne. Letenky koupené nemáte. Já podpořím národního dopravce, možná jestli to klapne v brzké době. Super, tak jo, budeme se těšit. Každopádně díky moc. Dnešními hosty prvního leteckého podcastu v roce 2021 byli generální ředitel řízení letového provozu Jan Klas a obchodní ředitel letiště Bratislava Radek Zábranský. Díky moc za účast a já se budu těšit zase u dalšího leteckého podcastu někdy příště. Naschledanou. Naschledanou. My taky děkujeme. Naschledanou.